tomto videu se podíváme, jak administrovat menu v české a anglické verzi. V této chvíli máme celkem 4 menu na webu nejlepšizmoravy.cz. Každé z těch menu je propojeno se svou anglickou verzí. To znamená, že reálně máme 2 menu, ale fyzicky spravujeme 4. První menu je hlavní menu, které je to vrchní, na které se teď díváme, je to tady tohleto menu. A druhé menu je umístěno ve footeru a je to tohleto. Tenhle ten výpis je tvořen klasickým menu a také tím menu je spravován potom. Takže když se podíváme do administrace, dáme si českou verzi, administrace, tak, najdeme vzhled, záložku menu, tak, editace menu je jednoduchá, ta funguje tak, že vlastně na levé straně máte výpis jednotlivých stránek, které jsou na webu, a tyhle ty stránky se označením a tlačítkem přidat do menu dají vložit do menu. Tohle je de facto přesný opis toho, co je na webu. Když se podíváme partneři, kontakty, obchodní podmínky, statistiky, to je menu konkrétně footer, to vidíme zde název, footer. Tohleto přesně budeme mít potom vypsané ve footeru. Tady nahoře se dá přepínat mezi hlavní menu a footer menu. Přepneme se na hlavní menu, dáme vybrat. To menu se nám přepne. Tak a poté, co se přepne, tak jsme schopni editovat hlavní menu, což je tohleto. Výhody, novinky o projektu, karta, pečeť, kvality, asistence. Podíváme se sem, výhody, přejdeme dál. Trochu víc dál, novinky o projektu, karta, pečeť, kvality, asistence. Každé menu může mít svoje podmenu a těch podmenů fakticky může mít de facto, je tam nějaké omezení, v této chvíli nevím, jaké konkrétně tady nastavené, ale třeba například 3 jsou takové zdravé, takže 3 podmenů v této chvíli. Tady máme definované, že je záložka výhody, ta záložka má záložku pod sebou kategorie, a ta záložka kategorie má pod sebou záložku turistická informační centra. Pokud budu chtít, aby třeba kulturní a společenské akce byly nad turistickými a informačními centry, jednoduše chytnu a přetáhnu nad. Takhle se nám po aktualizaci menu touto ikonou menu změní a bude to v menu umístěné nad tím ta položka, já ji vrátím. A pokud budu chtít, aby kulturní a společenské akce nebo jakákoliv jiná záložka v menu byla ve stejné rovině jako třeba výhody, tak jednoduše vytáhnete třeba takhle nad nebo pod, potom následně, ale podstatné je, že tyhle ty roviny nám udávají, jak bude tvořena hierarchie toho menu. Jak jsem ji řekl, menu se nastavuje zde, respektive jeho přepínání. Překlad menu jako takového se dělá zde. Web je kompletně prolinkovaný, je to nastavené, není potřeba nic znovu nastavovat. V této chvíli, pokud chcete dělat úpravy anglického menu, jednoduše kliknete tady na tuhletu tušku nebo na ten nápis angličtina, přepnete se automaticky dáme opustit, protože jsem neuložil, záměrně jsem neuložil úpravu menu, protože není důvod ho upravovat. Automaticky web se přepne do anglické verze a v této chvíli se podíváme, máme hlavní menu a je tu znovu název menu, je to anglická verze a je to překlad hlavní menu české verze, jenom abyste viděli v obraze. A teď je tu vlastně ekvivalent toho českého menu, s tím, že samozřejmě pokud tady něco změním, nemá to vliv na to české menu fyzicky, takže jste schopni v tom menu nastavit jiné věci než v tom
než v tom českém. Pokud budete chtít editovat footer menu, jednoduše přepnete na footer EN, protože jsme v anglické části webu, tak můžeme, nebo administrace, můžeme editovat anglický footer. Když se přepneme znovu do češtiny, v tomto místě nám bude administrace nabízet pouze české jméno. Když se podíváme v této chvíli, takže nám nabízí footer menu a hlavní menu. Takže tímhletím způsobem se editují menu jak v české, tak v anglické verzi.